Ve druhé polovině 70. let se v této vesnické restauraci v Bojanovicích sešlo několik desítek hudebníků se svými přáteli, aby zahráli kamarádovi na svatbě. Netušili, že v nedaleké Praze se právě rozjíždí tajná policejní akce, na jejímž konci bude řada z nich podrobena nepříjemným výslechům a brutálnímu bití. A už vůbec nikoho nenapadlo, že někteří z nich skončí v komunistickém kriminále. Krycí název akce příslušníků 6. odboru 4. zprávy odkazuje na Bojanovice u Prahy, kde se při příležitosti svatby Ivana Martina Jirouse odehrál v roce 1976 hudební festival. Příslušníci STB začali plnit požadavek normalizačních komunistů. Mládež se může scházet jen organizovaně. Tady na řádně ohlášené a povolené akci začal hon na čarodejnice. A od té doby nikdo, kdo se zúčastnil hudební produkce, kterou nepořádal Socialistický svaz mládeže, si nemohl být jistý, že neskončí v policejní cele. Plastici, když nesměli hrát veřejně, no, tak jsme zjistili, že podle zákona můžou hrát na soukromých akcích, takže byly různé svatby a tam zahráli a Martin Jirous to pořádal a vždycky šel na Národní výbor tehdy a řekl, že bude svatba, že tam budou hrány tyto skladby a dal soupis skladeb a oni mu dali razítko, takže to bylo všechno jakoby legální, ale státní bezpečnost čím dál tím víc tušila nebo nějak tak chtěla to zamezit, tuto aktivitu, protože se to rozrůstalo a různý z Chomutova, Kluci a Steplice, tak a začalo to mít takový charakter hnutí. Tajná policie se začala zajímat o to, jak je možné, že na jedno místo poměrně daleko od Prahy je ochotno přijet velké množství lidí na soukromou oslavu. Začaly vnímat vlastně ty koncerty jako organizované akce a hledali viníky. A to byl podle mého soudu jeden z důvodů, proč se rozhodli, že zasáhnou proti té komunitě. A takovým posledním bodem byla oslava svatby Ivana Martina Jirouse, která se stala takovou zahněnkou pro uspořádání koncertu několika undergroundových skupin. Jirous to koncipoval jako festival druhé kultury a uspořádal tady tu akci 21. února 1976 v Bojanovicích. My jsme dbali na to, aby potom setkání prostě nebyl žádný bordel ve vesnici, žádný ulámaný dopravní značky, jak to bylo běžně v té době. Já jsem měl takový slogan slavný v té době, jsem nabádal publikum, neníčte zařízení a neubližujte druhým. To byla naše zásada, jinak si každý mohl dělat, co chtěl, tancovat, jak chtěl. Ty kapely se pěkně střídaly, jako jo, tak to frčelo, samozřejmě se tam pilo a zpívalo a tak jako, ale nepřesáhlo to žádnou úroveň normální vesnické zábavy, tak ani občani, kteří seděli ve výčepu, tak neměli žádný připomínky. Myslím, že tam přijela hlídka VB, která jenom zkontrolovala, že tady je to domluvený, že tam je svatba a tak dále, odjeli. A tam nás vůbec nekontrolovali. Nejsem účastník té zábavy, která tady byla. Byly tady Plastic Paper. Lituju toho, že jsem tady nebyl. Ale třikrát nebo několikrát jsem to slyšel od starosty, který tady byl. A byl to bezvadný chlap. A ten mi vyprávěl, že prostě byla tady tato zábava a on v 11 hodin, že ho zbudila nějaká organizace, teď nevím, jestli policajti nebo někdo, aby jsem šel, že se tady dějou nepříslušnosti. Přišel jsem a viděl zábavu, kterou měl vždycky rád, nikdo se tady nepral, byl tady naprostý klid, hrála se hudba, která jemu neseděla, jako 60-letnímu člověku, jo. Tak odešel a nechal tomu obyčejný průběh. Protože zábavy, které tady jsou, ty venkovský, ty jsou daleko horší, rvačky, keci a takovýhle. Tam přijel se týden po festivalu Charlie Soukup, naprosto euforie, říkal, že to je konec jako bolševika, že už prostě si nevrznou, když to nám prošlo. No tak asi za, nevím, jestli to bylo za 14 dní nebo za 3 neděle potom.
festivalu bylo hromadné zatýkání, zatkli přes 20 lidí. Pro ministerstvo vnitra vlastně znamenal ten koncert takovou poslední kapku, kterou přetekla trpělivost, bez pochyby na politické zadání, to museli rozhodnout komunistické úřady nebo respektive orgány komunistické strany. To, že byl festival nezávislých hudebníků naprosto pokojný, pracovníkům STB vůbec nevadilo. Akce Bojanovice byla rozjeta. Jejím cílem nebylo účastníky zbít, ale vyvolat ve společnosti odpor proti těmto relativně svobodným mladým lidem. Důvody, proč komunistický režim zasahoval proti lidem, kteří se odlišovali tím zevnějškem a poslouchali jinou hudbu, ty byly dané tím, že ten režim to interpretoval jako takzvanou ideologickou diverzi, vnímal to jako přenášení západního stylu života. Byli to lidé, kteří nechtěli často žít svůj život jenom pro pracovní kariéru, milovali jiné hodnoty, než ten komunistický režim považoval za hodné následování, a to byl vlastně ten nejdůležitější důvod. Dřív, než my jsme byli zavřeli, tak byli pronásledovaní lidi, kteří si to třeba jenom pustili v nějakém klubu, naši nahrávku, ale nás nechávali až do zatčení bejt. Já jsem nebyl před zatčením nikdy u výslechu. Přitom mý přátelé, který bylo třeba 17, byli v učení na nástrojaře, tak chodili k výslechu, protože byli na koncertě. Takže my jsme čekali už v tom 76. po těch Bojanovicích, si říkal, některý den to prostě padne. Takže já jsem nosil jako paklík cigaret, jsem měl u sebe připravený a kartáček na zuby, že jsem říkal, jednoho dne prostě přijedou, a což se splnilo, že? První obžaloba byla, myslím, na 14 lidí. A pak jsme měli tu obžalobu vrátit. Propustili jich většinu a nakonec jsme tam zůstali 4. Karásek, Brabeny, Zajíček a já. No, tak jsem pátral po klíči, podle kterého nás 4 vybrali, pač čas. No, Brabeny teda na saxofon, takže ten žádný zprostý slovo nevysílá, že? No a pak mi došlo, že jsme to byli my, kteří jsme měli buď dokončený, nebo aspoň začatý vysokoškolský vzdělání, poněvadž v podstatě jádro undergroundu bylo tenkrát dělnický. Žalobce obvinil hudebníky z protispolečenského vystupování, ohrožující správnou výchovu socialistické mládeže, používání vulgárních textů a pobuřování. Režim se snažil tu podporu pokud možno minimalizovat třeba i tím, že přesunul zasedání soudu do jiné ulice. Nakonec se uskutečnil ten první soud v Karmelické ulici. Snažil se minimalizovat počet lidí, kteří by byli v soudní síni, takže vybral malou soudní síň. Do soudní síně mohli lidé jenom na propustky. Mohlo tam přijít pouze 5 přátel a 5 příbuzných. Zbytek vlastně obsadili figuranti, doslova lidé, kteří tam byli nahnáni buď státní bezpečností a nebo komunistickou stranou. No, za výtržnictví bylo považováno, že v textech písní jsou zprostý slova. Což tam samozřejmě jich pár bylo, ale já mám dojem, že jsme to tehdy počítali, že z 80 textů byly asi ve 4 nebo v 5. A slova typu hovno nebo tak, nic, co by v té době třeba Vladimír Menšík v takovém povídání o Ománkově, o Ománkovém vínu, to slovo použil xkrát a nic se nedělo. Nás nesměli stříhat, ani nesměli holit, takže my jsme v tom kriminále všichni věděli, že jsme z undergroundu, že všichni chodili krásně vymiganý jako na vojně. A my jsme chodili s těma fousama a oni chtěli, aby jsme za těch půl roku vypadali. Já kdybych ty půl roku si těma nůžtičkama na nechty to občas nepřistřih, tak jsem to měl popas. A vlasy jsem si taky střihal. A oni chtěli nás tam přivést jako jakou divou zvěř. Podívejte se na ně, co to teda je. To tyhle chtějí přinést nějakou novou kulturu. Jo, ještě se u soudu oni vyznamenali tím, že pozbírali všelijaký svědky. Z nich jsme jednoho po druhém rozsekávali. Že my máme jako obžalovaný, jsme měli
možnost říct pane svědku, tak tam měli třeba dvě svědkyně, kteří říkali, přišli jsme do té hospody, bylo to strašný, zpívalo se tam dokonce latinsky, tak jsem se zeptal, vy umíte latinsky, řekla, neumíme. A v kolik, jak jsem říkal, ještě další otázku, v kolik jste přišli do té hospody, říkali, no asi ve 4:09, já jsem říkal, děkuji, my jsme hráli ve 10:45. Soud s mladými nezávislými českými hudebníky nenechal klidné některé intelektuály. Václav Havel, Pavel Kohout, Ivan Klíma a další okamžitě sepsali petici prezidentu Husákovi, federálnímu shromáždění a informovali zahraniční média. Za Čené se nakonec postavili lidé, kteří patřili ke špičkám komunistického režimu ještě v 60. letech. Takovým typickým příkladem byla dvojice František Kriegel a Gertruda Sekaninová Čakrtová. Nakonec se ze zahraničí na podporu ozvali i velice známí spisovatelé a pro ten režim začal být ten proces vlastně problémem, protože začalo se ukazovat, že případ přináší více vlastně obtíží pro ten režim, než kdyby vůbec neproběhal. A hned se to rozmázlo, do toho se ozvali ty západní intelektuálové, který nás začali podporovat. No a do toho my jsme vylezli a vznikla Charta. A najednou se takový ty opuštění intelektuálové vlastně díky Havlově iniciativě a Havlovu mistrovství propojil ty opuštěný intelektuální skupinky se propojily s tím obrovským undergroundem. Jo. Takže to si skutečně nadělali do svého vlastního hnízda. No. Po zdánlivě klidné hudební svatbě v Bojanovicích u Prahy následoval tvrdý postih. Po odvolání byla soudci uznána jejich nebezpečná a destruktivní činnost a dostali nepodmíněné tresty. Nejvíc Martin Jirous, 18 měsíců kriminálu. Zářijový proces v roce 1976 dopadl velice špatně. Dokládá to také zpráva, která se našla v archivu Gustáva Husáka, kterou vypracoval jeden z pracovníků aparátu UVKSČ na základě pokynu tajemníka UVKSČ Jana Fojtíka. Toho procesu se účastnili také informátoři z UVKSČ a to hodnocení bylo jednoznačné. Ten proces skončil v podstatě fiaskem a byl to pro ty organizátory té kampaně takový signál o určité slabosti toho režimu, že ten režim není schopen provést to, co si naplánuje, pokud se tomu někdo postaví a opravdu důsledně se snaží hájit lidská práva. Podle zprávy, kterou dostal generální tajemník komunistické strany Husák, skončil soud fiaskem. Ale samotná STB a hlavně komunistická strana byla s výsledkem akce Bojanovice spokojena. Dali přece mladým lidem jasný signál, že nezávislou mládež trpět nebudou. Výsledkem byl nakonec však pravý opak. Odsouzení mladých lidí vyvolalo vlnu odporu a inspirovalo několik statečných k tomu, aby o několik měsíců později sepsali výzvu k respektování lidských práv a svobod Charta 77. Sousedů se děje něco nekalého. Odborník na terorismus musí reagovat. Miluj bližního svého.